Krásný pátek, já vás vítám u dnešního vlogu, tentokrát trošičku nezvyklé ke konci týdne už, ale tenhle týden byl trošičku hektický. Já jsem se teď ke konci týdne odměnila krásnou sprchou, kterou jsem vytunila ještě tady Lunou 4 od Forea a hned si vysvětlíme, co to vlastně je. Pokud znáte Foreo, tak určitě znáte i jejich Lunu, která je na čištění obličeje, ale možná jste nevěděli, že existuje i Luna, která je na tělo. Má to vlastně podobné vlastnosti a podobný účel jako Luna na obličej, každopádně je uspůsobená tomu, abyste ji mohli používat právě na tělo. Nanesete vlastně svůj sprchový gel jako normálně, zapnete a už vlastně tam máte ty pulzace, které si různě můžete nastavovat, jejich intenzitu snižovat, zvyšovat podle toho, aby vám to bylo příjemné. Krásně si tím nejenom vyčistíte pokožku, namasírujete si tu pokožku, samozřejmě odstraní nějaké odumřelé kožní buňky, takže potom bude pleť krásně hladká. A super to taky je, když máte třeba nějakou svalovici po cvičení, tak si krásně rozmasírovat právě tu danou oblast a krásně to může pomoct. Takže to jsou tak nějak hlavní výhody právě Luny 4, která je na tělo, můžete vybírat z krásných třech barev, já mám odstín evergreen, takový zelinkavý, ale mají i takový lososový a světle fialkový, ty jsou taky krásný. Ten povrch je hladoučký, takže je moc příjemný a krásně se uspůsobí křivkám vašeho těla. Takže určitě doporučuji, dávám do popisku videa odkaz, abyste mohli na Lunu 4 od Forea mrknout. Mě teda ještě čeká nějaká práce dneska a chci dostříhat vlog z Malty konečně, protože už mám trošičku zpoždění a chtěla bych vám videa vydávat každý týden hezky pravidelně, abyste měli každý týden nové video, takže se jdu na to vrhnout, abych to ještě stihla, protože kontentu z Malty je hodně a dneska večer, teda po práci, až konečně všecko tenhle týden uzavřeme pracovního, tak se chystáme s přítelem na večeři. Od Ivky z Cat & Cook jsme se dozvěděli, že je v Praze, myslím si, že jenom v Praze, ale nejsem si teď jistá, a Restaurant Week, není to Fashion Week, ale Restaurant Week, a vlastně spočívá to v tom, že máte tříchodové menu v restauraci pouze za 690 korun společně s nějakým koktejlem, což si myslím, že je krásná výhodná cena, protože přeci jenom jsou to restaurace, které jsou prostě krásné, luxusní a kde mají opravdu, kde zažijete opravdu krásný kulinářský zážitek, dejme tomu. Takže můžete ochutnat super menu za takhle zvýhodněnou cenu v rámci toho Restaurant Weeku. Myslím si, že v tu dobu, co budu asi tohle video vydávat, tak už asi bude po Restaurant Weeku, což mě mrzí. Každopádně aspoň vám zrecenzuju další restauraci tady v Praze. Vybrali jsme totiž restauraci Alcron. Prosím vás, já zase budu jak blázen tady s těma mýma mini banánovníčkama, ale koukejte, mě tady rostou, tady je další nový list, tady, jestli vidíte, tak se líhne další nový, nebo líhne, roste. Já to beru jak moje mimča, tak roste další novej baby listík, takže mám strašnou radost, že se aspoň tyhle ty dva uchytily a že mi z toho třeba vyroste nějaký větší banánovníček. Teďkonc, co to tak pozoruju, tak každý týden mi vyroste nový list, takže je možný, že to bude růst rychle, uvidíme. A z čeho mám úplně největší radost, tak víte, že mám tuhle tu novou strelíci velikou. A prosím vás, já to si tak pozoruju, jestli se mi tam náhodou něco nového neklube. A vidíte tady ten nový obrovský list. Když jsem ji kupovala, tak tam tohle co vůbec nebylo. A teď najednou se tam objevil. Já jsem vlastně, jak jsem byla v Itálii, tak si myslím, že v mezidobí se tam právě objevil. Takže mám neskutečnou radost, že se jí tady asi taky daří. Dorazily mi nějaký zásilky. V tomhle větším budou, tuším, stolky do ložnice, noční stolky. A potom tady vidím popona. A to budou, prosím vás, takový ty organizéry do kabelek. Takže mám velikou radost, na to jsem se moc těšila, na tyhle zásilky. No, jakoby teď to rozbaluju. A myslela jsem si, že budou zlatý ty stolky, ale vypadá to, že to je takový jakože měděný nebo něco mezi tím. Tohle to je to asi, nad čem to bude stát a tohle je to, co má být vidět, předpokládám, ale je to hnědý.
Není to zlatý. Podívala jsem se na e-shop a píšou tam Mosa. Dívala jsem se na obrázek, je tam teda jenom jeden na tom e-shopu. Ale tohle prostě není Mosas. Tohle je mosazná hnědá, nebo prostě jakože... Mně se to nelíbí, proč prostě píšou Mosas. Jde to vidět, že to je prostě natřený nějakým hnědým něčím, aby to dělalo jakože nějaký efekt, ale vypadá to hrozně. Já jsem to chtěla ladit s tou postelí, kde prostě mám mosazný ty rámečky, no já vám to ukážu, a teď to nebude vůbec ladit, takže... Nevím, jestli to mám vůbec sestavovat, podívat se na to, jak to vypadá, protože stejně asi tuším, že to budu reklamovat, protože to prostě není Mosas. Je to Mosas, která je přetřená prostě něčím a vypadá to hrozně. Takže tady je cedulka z toho oficiálního e-shopu, který to asi jako prodává nějaký, nebo ta značka, která to prodává, Be Pure Home. A je tady jméno toho stolku, jmenuje se to Goddess, ten stolek, side table, a píšou tady Antique Brass, což je v překladu starožitná Mosas. Takže prostě ten stolek je udělaný tak, že ano, on je mosaznej, ale je to prostě přetřený tak, aby to vypadalo jako, že to je ta starožitná Mosas, jako že to právě už není tak hezky lesklý. Proč to sakra na ten e-shop nenapsali, že to je starožitná Mosas a že to tam vyfotili tak, že to prostě vypadá jako tadleta Mosas, zlatá Mosas, ale... Ona je to starožitná Mosas, takže to není to, co chci. Proč to ty e-shopy dělají? Prostě proč? Když si něco kupuju přes e-shop, tak aspoň chci, aby to tam sakra bylo popsané a vyfocený tak, jak to, co mi doopravdy přijde, ne? Tak jo, tady je ta moje postel. Tohle se k tomu fakt jakože nehodí. Jakože když bude ten stolek tady, tak prostě jako... Ach, pane bože. Kdyby to byla neantická Mosas, tak koukejte, jak by to bylo stokrát lepší. Kdyby tam prostě nedělali tu blbost. Vidíte to? Tady to jde hezky vidět, že prostě tady z té druhé strany, jak tam není udělaná ta antická Mosas, tak je to zlatý a pak je to... Pane bože, proč? No ne, to já to asi ani nebudu skládat, jen prostě napíšu, že to nechci. Tak. Tak jsem se to ještě stokrát překontrolovala a opravdu prostě na tom e-shopu píšou Mosas, je to vyfocený jakože hezky do zlatova, je tam prostě jedna jediná fotka, z který prostě člověk až tolik toho nevyčte, ale jak se zapomněli prostě na tom e-shopu zmínit, že to je Mosas, ale antická. Takže samozřejmě je prostě úplně hnědá a... Proč to ty e-shopy dělají? A vlastně zabírají čas jak jim samotným, tak i prostě tomu zákazníkovi, který už možná znova na tom e-shopu ani nenakoupí. Tím, že mají prostě nějaký nábytek, který nepřesně popíšou. Víte, úplně to stejný, jako kdybyste inzerovali, nevím, zlatou baterii, ale napsali byste tam, že je stříbrná, ale vlastně přijde zlatá. Tak to je taky docela rozdíl, ne? A to je to stejný jako podle mě s tou Mosazí, že jako snad je vidět, že to není zlatá Mosas, ale úplně hnědá antická Mosas, která prostě se asi očividně někomu do interiéru prostě hodit nebude, když chce Mosas jako Mosas. No nic, to jsou prostě detaily, ale tak stane se, vyplnila jsem už tady nějaký reklamační formulář a věřím, že se to vyřeší a že já stolky vrátím a vrátím je peníze. Teď se jdeme zlepšit náladu druhým balíčkem, který věřím, že tam už bude to, co tam opravdu být má. A to je zásilka tady od značky Popona. K tomuhle balíčku a k této zásilce se váže i takový hezký příběh, protože já jsem se vlastně se slečnou nebo paní, teď se nejsem jistá, potkala v Liberci v kavárně. A kdy mě vlastně oslovila, že vlastně dělá takovýhle jako doplňky ke kabelkám, právě různě jako organizéry nebo i takový ty výplně vlastně do kabelek, má tam toho spoustu. Určitě vám dám zase do popisku videa odkaz na ty stránky, nebo prostě si najdete popona.cz, tuším to je. Každý milovník kabelek si tam určitě přijde na své. A právě jsme se potkali, tak mi právě nabídla, jestli bych nechtěla vlastně něco od nich, tak jsem si říkala, že to je super, že by jsem právě něco takového na ty moje kabelčičky hodili, že si to zaslouží. A hlavně teďkon třeba ta Birkina, nebo mám třeba i Booktout, no.
Ukážeme si to. S Poponou získává váš šatník nový rozměr. Luxusní a krásné produkty jsou naší vášní, proto jsou Popona doplňky navrženy tak, aby prodloužily jejich životnost a rozšířily možnosti využití. Tak, vidím tady první pytlíčky maličký, z kterých už na mě vypadly tyhle ty držáčky na kabelky. Je to vlastně takový to, jak dáte to takhle na stůl a tady si zavěsíte kabelku, protože, jak víme, tak je fopa dávat kabelky na stůl a někdy prostě není k dispozici taková ta židlička na ně, nebo prostě nemáte jí kam dát. Takže tohle je mega praktická věc. Tak to moc děkuji a už se jdeme mrknout na to hlavní. Jak jsem říkala, ježiš, to je krásně zabalený. Objednala jsem si teda organizéry, které jsou i ručně šitý, co jsem teda pochopila, tak je to právě krásně, ježiš, no tak to je boží. Tak chápete, že já tam mám takhle svoje iniciály daný. Tak teda moc děkuju i takhle za personalizaci. Tohle máme první organizér na mojí Chanelku 19. Jdu vám to ukázat. Tak jo, jdu vám ukázat, jak to funguje. Zrovna ta Chanelka 19 nebo 19 je taková, že úplně nedrží tvar. A vidíte, že mě takhle sedí a že se trošičku takhle bortí, což není dobře. Takže buď to je super objednat si takový ty polštářky nebo ty výplně na to, který na Poponě taky najdete. A nebo si myslím, že jsou fajn i tyhle ty organizéry, které jsou právě praktický, že ta kabelka, jak já mám i tuhle tu velikou, tak prostě to tam není nějak jako organizovaný. Že prostě tam fakt máte jenom velký prostor a ztratí se tam třeba nějaká menší věc. Takže jsem si objednala. Můžete si prosím vás vybrat i různé barvy. Tak vidíte už teď, že to té Chanelce dalo krásně ten tvar. Takže už drží ten tvar mnohem líp. A takhle vidíte, že vlastně uvnitř máte krásně všecky takhle tyhle ty různý kapsičky, kam si můžete dát hezky ty věci. Takže to je super praktický. Možná jsem si mohla objednat místo té modrý třeba červenou, jak je i ten interiér a ty kabelky. Můžete s tím různě experimentovat. Každopádně je to krásný, jak tam mám i ty svoje iniciály. No, krásný. Takže ta kabelka hned má prostě lepší tvar, protože to hezky drží vlastně díky tomu organizéru, že tam vlastně něco jako uvnitř je a drží to tomu ten tvar, takže to je super. Kabelek mám samozřejmě více, takže tady mám další a tenhle by měl být do mojí Birkiny. To je krásný, jak je to hezky zabalený. Opět moje iniciály a to jsem si vybrala zase takovou jako krémovou barvičku, ale celkem se mi i líbí, když má někdo já nevím, viděla jsem černou kabelku, třeba takovou Chanelku a do toho si dá červenou tu výplň, že to vypadá fakt jako zajímavě, že to je takový hezký kontrast. Někdy i ty samotné kabelky vlastně nemají uvnitř tu stejnou barvu, jako mají na povrchu, dejme tomu, takže právě můžete krásně vybírat ze spousty barev na té Poponě, fakt si vyberete prostě to, co vám bude nejvíc vyhovovat. Já tam mám samozřejmě hozených spousty věcí, klasicky. A teď si tam jdu dát ten organizér. Zase to bude hezky držet ten tvar, když zrovna tato Birkina ho drží sama o sobě fakt jako pěkně. Krásně to tam sedlo zase. A máte to takhle. Ty organizéry si fakt vybíráte přesně podle typu a velikosti té kabelky. Je to tam fakt krásně udělaný, takže to bude prostě hezky sedět. Je to i krásně vymyšlený, že ta Birkina vlastně, že si tam někdy dáváte dovnitř tuhle tu část. Takže ten organizér vlastně končí, nevím, jestli je to vidět, přesně tady takhle. To vypadá úplně super, je to fakt jako vymyšlený do posledního detailu. Jo a další výhoda těch organizérů je, že se nemusíte bát, že si ušpiníte ten vnitřek té kabelky. Známe to, někdy tam hodíme, já nevím, já tam třeba mívám konturky, někdy se prostě to víčko z toho sundá.
Teď vám to může prostě zašpinit ta konturka, tu kabelku nebo nějaký rtěnky, nějaký bonbony se vám tam můžou vysypat a zrovna u takhle drahých luxusních kabelek úplně nechcete, aby se vám tam něco jako vysypalo a prostě poničilo, zašpinilo to tu kabelku. Takže na to jsou ty organizéry super, že to prostě hezky ochrání tu kabelku. Takže z toho mám velikou radost. A ještě tady mám poslední. Tak, tenhle ten veliký, ten přijde do mojí Dior Booktou. Tak, tady mám hezky iniciály takhle na straně. Tady máme moji Booktote, která je nejpraktičtější kabelka, kterou znám, protože je prostě obří a narvete tam úplně všechno a unese hlavně úplně všechno, takže já ji miluju na cestování. Ale někdy se v ní může ztratit právě nějaké jako menší věci. Já tam občas jako naházím tak nějak všechno a prostě pak ztrácím a nemůžu najít, nevím, klíče nebo přesně nějakou jako menší konturku, balzámek na rty a podobně. Takže tady máme organizér z Popony. Vybrala jsem tenhle ten modrý, který si myslím, že se perfektně zrovna hodí. Jsem si říkala, jakou barvu vybrat a říkala jsem si, že ta modrá asi bude úplně nej. Takhle to vypadá uvnitř. Zase máte tam spousty kapsiček na všech stranách. Hezky to tam je prostě daný. Zase bude to krásně ochraňovat tu kabelku, aby se mi tam nic nevylilo nebo prostě neušpinilo. Takže další velice praktická věcička a praktický organizér jsem vybrala právě do týhle Booktote. Mají dokonce i pláštěnky na kabelku, prosím vás. To je hodně vytuněný. Takže fakt, pokud jste milovnice krásných kabelek, tak stránka Popona bude určitě pro vás. Takže doporučuji mrknout na tuhle stránku a já moc děkuju za krásný organizéry, ručně šitý u nás v Česku a stojí za tím strašně milá slečna paní. Takže jsem ráda, že jsem vlastně měla i tu možnost jí osobně potkat. Tak to je můj outfit na dnešní večeři. Já se jdu zbalit věci a vyrážím za přítelem. Enjoy your cornetto. I will enjoy cornuto. Sure. No. Solnička. What? Solnička, ne? Není krásný solnička? Super solnička. Solnička. Dobrou chuť.
Ale musíme mluvit česky, abych nemusela psát titulky. Ok, zkusíme mluvit česky a pak já zvyčuju na anglicky. Zvyčuju na anglicky? Jo. Sometimes you will switch to English? Yes. Dobře. Dnes je krásný dnes, protože vám konečně prozradíme, jak... Dnes je zajímavý dnes. Ne, dnes je zajímavý dnes. Dokonce. Protože vám prozradíme, jak jsme se seznámili. Nejvíc žádaná informace, která vás zajímá a napínali jsme vás s ní. Takže jsme se rozhodli vám to konečně prozradit. Možná budete zklamaný, není to nic zajímavého, ale tak nechtěli jsme to úplně sdílet, možná potom pochopíte proč. A budu mluvit česky, no budeme se snažit mluvit česky, abych nemusela k tomu psát titulky. Že jo? Že jo. Že jo. Takže, kde jsme se poznali? Poznali jsme v Badu. V Badu. No? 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 Okay, let's say that, okay, you will be telling how it was going, and I will be telling how it was going on my side. So, it's okay. Both sides, okay? Your side and my side. Okay, let's start by your side. My side? Yeah. Where should I start? Okay, or you want me to start? Maybe yes. Okay. Then I will be starting. Okay. I was basically to my friend's flat. Okay, so I was a bit bored because he was watching the MotoGP. I don't like that much actually MotoGP. And so basically I was wiping on Badu, and at certain point I matched with a very beautiful lady. And so basically I started to chat with her, and at a certain point my friend say, oh, what are you doing? Are you not watching the MotoGP? I say, no, listen, I just matched with a very elegant and beautiful lady. So I'm chatting with her. And so he say, oh, show me. So I was showing to him, say, oh, looks very nice. And then it was also his Czech girlfriend, because he's living with a Czech young lady. And basically she was saying, come on, this is Tinoš Trešničková. I mean, of course, I was not that much. You didn't know before. No, of course, no. I was not on Instagram, nothing at all. And so I say, okay, who is that? Is your friend? I mean, I didn't know what she meant. So I say, no, but she's very well known, influencer, and so on. So I thought that probably was a fake account. I mean, she was also thinking it was a fake account. So that's where we start, on my side. You know what? I don't remember a specific day, because I was not doing anything unusual. I am not swiping, or I was not swiping like just anybody. So I remember that you were looking very elegant and like my type. You had this nice picture with the suit and everything. Of course, and you have just two pictures. So, and they were like dark and little bit like that I can see that you don't have maybe Instagram, or like you are not that much into it. And but I didn't know that you are a foreigner. Okay. So I remember when you sent me a first message, you were speaking English, and I never wanted to date somebody from a Czech who is not speaking Czech. So I was a little bit disappointed, like, okay, another foreigner on a dating app. I was not that much interested. I was like, okay, I mean, let's try to... I was maybe not... I don't even remember what we were chatting, like a basic stuff. I don't know. But then the conversation started to be very interesting with you. I mean, we were chatting quite... I remember we were sending each other very, very long messages, yeah. You remember. So the conversation started to be very interesting, so I got interested also more in you. And I think you realized that I'm not fake, that it's really my profile. What is actually funny, I will also tell you a story why I was on Badu.
which I think is not a very usual dating app for at least for a young girls. I mean, usually everybody is on Tinder, but they blocked me on Tinder because I think everybody was reporting that it's fake profile. But come on, I mean, I am introverted. And I mean, I don't know, like, how I don't know how to, like, meet somebody because I am very shy, I don't go to parties. And I think it's normal that nowadays people are meeting on a dating apps. And even influencers maybe can be there, so please, Tinder, if you're watching it. I don't need Tinder now, but maybe in the future, maybe I want my account back, please. Yeah, Tinder, please help her. Okay, so then she will have to find again someone on Badoo like me, you know. So. I hope I have not. No, I deleted Badoo after we were in a relationship okay, we'll check together, them. But I hope they will also not block me there. Yeah, so that's why I was on Badoo, and also that's the reason why I didn't want to share immediately how we met, because I mean, I have to admit that I was a little bit embarrassed that we met there. You that know. Is not like this romantic story that we met somewhere. Like it was romantic. Maybe in Italy, that I was in Italy for a holiday, I met you there. No, it was not that romantic. That was nice. I mean, it's normal nowadays. I think so, absolutely. It's an icebreaker, like, you know, you're going to a party, you meet someone. You're going to an app, you meet someone. It's just an icebreaker. Then, I mean, you get in touch with people, then it's developing or not, it depends. Like in, you know, real life. Yeah. You that's it. Then the first date, we're going to tell another time. Yep. Because it was interesting. She didn't show off. Yeah, it was also an interesting story, but we will share again later. But you want to add something like to the when we were chatting? I figured it out that you were not fake when you sent me a video from Paris. I remember you were in Paris with your sister to celebrate your birthday. Mm-hmm. And after you shared to me, then you shared also in Instagram. And so I'm the same video, so I understood that you were not fake. But I mean, we were chatting for about 1 week, and I still thought, thinking that maybe you were fake. So I didn't know what to expect. So I was very curious. Maybe you for the first date thought to I see am some fat ugly guy. Or yeah, something. Maybe absolutely. Okay, so that's it. That's it. That's what you wanted to say. Yeah. Okay. Okay, so that was a collaboration with Badoo. Yeah, Badoo. I mean, good advertisement. A good promotion. Good advertisement for Badoo, but it's not, of course. I mean, like before, I was never thinking to download Badoo. But then I was with my friend and he was making fun of me, like, okay, now you got deleted from Tinder, so download Badoo. And he was joking and I was like, okay, I will download it then, like, let's try it. And I mean, I had this perception that there are like weird people. I mean, I don't know why. You see, it was not just a perception. No, but it's true that on Badoo are a little bit different, at least men, I don't know like how it's with the woman, you can tell me, but I think on Badoo is a little bit different sort of men than on Tinder. That on Badoo are maybe older guys also, really? Like more than on Tinder maybe, or like it's a little bit different sort of people. Sometimes they are a little bit weird, the people. I mean, you have to really like find somebody. But it's true that a lot of people who have Tinder have also Badoo. So I saw already same people who was already on Tinder. Maybe some of my friends I saw on Tinder and then also on Badoo. Okay. I was like, okay. So I don't know how you see it because you also had a Tinder yeah. and also Badoo. So yeah. Do you think there are same women?
More or less, yes. I mean, yeah. Then on Tinder you cannot find influencer because they block them. So if you want to date an influencer, the only option is Badoo. So for next time, I will try again with Badoo, not Tinder. No influencer on Tinder. Like when next time? Next time for the next time. So funny. And now you will have some fake profile on Badoo, which somebody will be. And you see, now somebody can do a fake profile of you. Really? I mean, yeah, because I think on Tinder before I also had a fake profile of some people, because you can create it and maybe they are lasting few days before they are recorded. Okay. But they are leaving, because then you have to send your ID, right, to get verified. And I think I didn't have. Yeah, I think you have to. No, I think that so. Were not asking so. To me. Not on Badoo. No, that now I could also, let's say, create a Tinder account, pretending that it's someone else that is copying. No, but I am telling you that it's not working like this. Mm-hmm. That you have to be verified with the ID. And I think I didn't have that before, so that's maybe why they delete the profile and now I can't create a new one. Anyway, so I mean, not that I was trying now, but <It's> not... Okay. Okay, so not curious any longer. Tak jo, to byl teda náš příběh, jak jsme se poznali. A jak probíhala naše první rande, který byl taky dost zajímavý, protože jsem na něj málem nepřišla jsem na něj. A pak, no, bylo to zajímavý. Tak to vám řekneme zase příště, ať se máte na co těšit. 10 days we were chatting. 10 days we were chatting? 10 days, yes, even of course. More, no? Nothing was 10. 10 days? Yeah, 10, 40, I don't know. Probably a couple of weeks. I think like 2 weeks maybe even. Yeah, a couple of weeks. Because you were in Italy. Yeah, so then you were in Paris. Yeah, I was in Paris and then you've been absolutely there. Yeah, 2 weeks and then she was not coming, imagine. But it had the reason why. Yeah. Tak jo, to bylo všechno z dnešního videa, já se na vás budu těšit u příštího videa, tak se mějte krásně a zatím ahoj. Mějte se krásný.